Musím prohledat po nějakou evidenci. Už jde. Je to tam. Určitě sem přijdu, tak já se schovám rychle. Schadenfreude. Tak to jsem rád, ale se mi to povedlo udělat aspoň tady tímhle způsobem. Tak se přeloču jako ten člen ochranky. Půjdu Turima. Klidně si vezmu i druhou keycard, jako mě to... Tady se ona převlíká. A jediný můj zásadnější problém, co jsem měl, je to, že on tady jeden se baví s tou... Sakra. Ale ne, je. To jsem podělal. To jsem hodně podělal. Dobrá figurína mimochodem. Tak celý znovu no. A nebo že by se mi to podařilo nějak z toho dostat. Uvidíme. Třeba jo. Když jsem ho zastřelil, no tak. Bohužel. Co to tam je za obrázek? Tak není to úplně tak čistý, jak jsem, jak bych chtěl. No ale což no. On stojí přímo tady, že? Ne? Kde je teda? No to je jedno. Počkejte, já to zkusím prohledat, já jsem to tady neprohledal. Jo. A jinak nic, dobře. Ale počkej, kam vůbec jdou? Oh. Rychle pryč. Prekvančic. Přebiju. Dobrá kolize polygonu. Nicméně mám, myslím si, že mám lepší skore, než jsem měl předtím. Určitě, protože předtím jsem ho tam zastřelil a nedokázal jsem dodělat to... ten private dance. Takže... Vlastně se můžeme podívat potom, že? A tak to je jedno teď. Hezký zadnice, děvčata.
Teď já nevím, jak on chodí přesně. Tady myslím, že on tady zůstane stát chvíli. Jop. Si počkáme. Mě mravenčí noha, takže... Ah. Tak, ještě tam ten blbeček stojí. Takže počkám, až přejde. Jop. Nechci. Já totiž vím, že takhle můžu projít. Ještě předtím, než to udělám. A spustí se další scéna. Jo, asi nemám. Tady nic jiného nebude. Takže, šup. You were right. Dom was searching for Victoria. I got to him just in time. Good for you, Holmes. Kudos. He was on to you as well. A man is coming. A man named Wade. That guy's crazier than a shithouse rat. You need to get your ass over here right away, because this is about to get very loud and very messy. I have to call you back. Tak. Už. Teď se mám vyhnout policajtům. Což je relativně v pohodě. Samozřejmě první, co jsem udělal, že jsem šel tady doleva. A první, co jsem udělal, bylo tohle. Takže... jsem šel vychytrat tudy. Tady přijde policajt a tohle jsem obešel. Ale bylo to docela psycho, jako... Jo, přesně takhle. Přesně takhle, no. Jo, přesně tak. A nic, tak aspoň nějaká komedie. Jediný rozdíl v tom bylo to, že předtím si mě nevšiml. I když to bylo fakt natěsno. Ale zase mě potom stejně všiml jiný policajt, takže to bylo jedno. Frajer s brokovnicí. A... uf. Tam je checkpoint. Tady je brokovnice. Které jsem si teda říkal jakože... nemá cenu si brát, že jo? Přeci jenom... tahle hra není o tom, že máte v ruce brokovnici. Už jde zpátky, takže já počkám. Na druhou stranu, proč ne, že? Když on to slyšel, jak to beru. Tak už se otoč. Už jde. Mimochodem, jo, tohle. To jsem moc nepobral, jako co to má být. Uf. Jako nějaký křeslo a tam... co to je? Nějaký blbý... světýlka. Nevím, no. Tady je mrtvola. Což jako taky jsem nepobral, co tu dělá. Nicméně, když ho zhodíte... kolem policajtu projdete bez problému. To tady předtím nebylo. Všichni se půjdou podívat. A
já projdu. S tím, že tady jsou dva policajti. Já si vezmu, ne brokovnici, ne, já chci lahev. Mít přichystanou. Protože oba dva ty policajty musím narvat, nebo narvu tady do té skříně. Jen abyste věděli. První. Já ti neublížím. Teď ale musím počkat, až on projde zas. Takže tady takhle jakoby schovám. A počkám si. Možná bych to stihl, no ale já to nechci fakt riskovat. Asi bych to stihl. Dalo by se to asi stihnout. Ale já jsem si počkal předtím, počkám si klidně znovu. Prostě frajer z brokovnicí. Už se blíží. Tak a to stejný uděláme i v případě tohohle fízla. Ještě ne. Teď zhruba. Tady jsem si musel skočit. Jo, já. Ho. Já tě nezabiju. Možná. Tak, zase ho narvem do skříně. A užijte si to tam v té skříni, chlapci. Tak teďka můžu jít to v klidu. Je pravda, že tady bych asi mohl... Mám pocit, že někde tady se dá? Nedá. Tak nic. A taky samozřejmě jsem mohl, že udělat to, že bych ho tam, jako hodil tam tu flašku, on by tam šel a já bych kolem něho prošel. To jsem samozřejmě taky mohl udělat. Birdie, I'm on my way back to Chinatown. Stay low. Watch your back. Oh yeah? Well that's easy for you to say, Holmes. Man, that Wade, they say he got ways to make you talk. And you and I both know that I got a lot of shit to say, so hurry. Just stay calm. Ještě pořád to znám tady. Je se dvě možnosti. Chameleon 2, jo. Buď můžu jít tudy, má. To byla zajímavá otočka, nebo tady po schodech. Upřímně řečeno, můj názor je takový, že tady má je to lepší. Zajímavý, tentokrát, když jsem to hrál poprvé, tak on si všiml, jako, že jsi to slyšel, tak se díval z toho okna. Tentokrát nic. Tak, tady jdu tudy. Jako samozřejmě opět, jo, buď žebřík, nebo tudy má. Upřímně řečeno, který idiot by lezl dolů. Aha, tady to končí. Je tady totiž kuchtík jeden. Už jde. Tak já si na něho počkám. Beču mě z okna. Oh shit, nebo nebude. Nebo on. Push samozřejmě ne, že jo.